Ahoj lidi, znova Banana jako. Tentokrát tady máme 2 fruit boxy. Takže rovnou si jeden otevřem. Falcon Fruit, to je docela dost na. Já to slovo nebudu říkat. Aspoň mám 2 falcony. Ne, falcon vlastně ještě nemám. A Ice Fruit padne podle mě. Ice Fruit. OK, a dohromady jsme dostali hrozně moc peněz. A já teď natočím ještě, pokud teda budu mít ještě prachy, tak pokud teda budu mít ty prachy za chvíli, tak ještě tady něco rovnu. OK, a včera jsem měl narozeniny. Můžete poznat podle mých kruhů pod očima, protože jsem moc dobře nespal. Až to za mnou už používám. A já doporučuji prostě, pokud jste si vydali něco, co nechcete sníst, a prostě už to nejde stornout, tak a vy to ani nechcete mít u sebe, tak prostě to líbněte a napojte, protože ono se vám prostě potom dostanete jednoduše, no prostě už ho tam nebudete mít. To se za mě dost vyplatí. Já čekám, než mi naběhnou peníze. Jinak, pokud hrajete Blox Fruits, tak nějakou herní dobu určitou já budu hrát. Mám skin Thanose, takže mě můžete snadno najít. A já nehraju furt, takže je docela malá šance, že se zrovna připojíte na mě, ale pokud neřeknete, že mě odebíráte, tak já se vám do friendů. A tady to jsem se ještě koupil. Minecraft merch enchant. Hej, ují. No a počkáme než, no, už nečekám, já počkám a ozvu se vám, až prostě to budu mít. Tak čau a mějte se.